Staronovou variantu řešení gabčíkovského problému dnes nabídl šéf maďarské diplomacie. Bezpečnostní rada OSN schválila vyslání dalších 6000 vojáků mírového sboru do Bosny a Hercegoviny. Dnes vstoupila v platnost vyhláška Ministerstva zdravotnictví České republiky o úhradě léčiv a prostředků zdravotní techniky. Dobrý večer u deníku Československé televize. Jedním z výsledků rozhovoru slovenského premiéra Vladimíra Mečiara a jeho maďarského partnera Jozefa Antala minulý týden v Budapešti byl i souhlas s vytvořením meziparlamentních komisí, které by se měly prozkoumat možnosti řešení problému soustavy vodních děl na Dunaji. Vladimír Mečiar v podstatě odmítl možnost požádat za slovenskou vládu společně s vládou maďarskou o vyřešení tohoto problému Mezinárodní soudní dvůr v Hágu. Podle jeho slov totiž zůstává právním subjektem v tomto sporu nadále ČSFR. Z tohoto důvodu by o takovéto žádosti měly rozhodnout všechny tři zainteresované vlády. Vo svojom liste datovanom 14. septembra tohto roku sa maďarský minister zahraničných vecí Géza Jesenský dnes obrátil na svojho československého partnera Jozefa Moravčíka. Nadvezuje v ňom na rokovanie Jozefa Antala s Vladimírom Mečiarom zo stredy minulého týždňa a vyslovuje pripravenosť maďarskej vlády čo najskôr začať rokovanie medzi československou, slovenskou a maďarskou vládou, či už v Prahe alebo Budapešti, o spoločnej žiadosti predstúpiť pred súdny dvor v Hágu, ktorý by začal riešiť právne aspekty gabčíkovského problému. Rovnako vyjadril pripravenosť Maďarska podieľať sa na vytvorení tripartitnej komisie odborníkov za účasti Európskeho spoločenstva na riešenie ekologických problémov. Toľko oficiálny list, no dnešný Nemcovačák informuje aj o včerajšej prednáške Gézu Jesenského, na ktorej vyslovil rozčarovanie nad tým, že vo svete nespozoroval širokú podporu maďarského stanoviska v tejto otázke a že pre zahraničie je podľa všetkého dôležitejšia splavnosť Dunaja než riešenie Gabčíkova. A to preto, lebo sklamalo medzinárodné ochranárske hnutie, na ktoré sa nedá spoľahnúť kvôli tomu, lebo často sa zo zelených stali červení a z červených sa stali zelení. Evropský parlament ve Štrasburku začal dnes projednávat dohody o přidružení Polska a Maďarska k Evropskému společenství. O ratifikaci asociačních dohod budou poslanci hlasovat zítra večer. Z dosavadní diskuse vyplývá, že většina poslanců podporuje ratifikaci zmíněných dohod. Jednání o asociační dohodě 12 z ČSFR není do programu zařazeno. Její osud nyní závisí na tom, jak se po rozpadu Československa oba nové státy dokáží dohodnout na způsobu převzetí závazků a povinností, především kvót, které z dohody vyplývají. V Černínském paláci v Praze byl dnes podepsán protokol o výměně ratifikačních listin k československo-francouzské smlouvě o přátelství. Smlouva sama o sobě však již nemá vyhlídky na dlouhodobé plnění. Obě strany tedy dnes spíš zajímal vývoj českých a slovenských vztahů s Francouzskou republikou po eventuálním rozdělení federace. Bude pak třeba v ekonomické oblasti všechno dojednat znovu? Přáním Francie a přáním Evropského společenství je, aby se situace vyvinula tak, že by nebylo nutné znovu projednávat především dohodu o přidružení vaší země k Evropskému společenství. Je k tomu zapotřebí, aby se v procesu rozdělení vaší federace zachovalo alespoň minimum vzájemné hospodářské spolupráce, aby například existovala celní unie. Bude-li existovat celní unie, pak by mělo být možné aplikovat dohodu o přidružení, která je pro vás výhodná odděleně na Českou a Slovenskou republiku. V rámci politických dohôd medzi Hnutím za demokratické Slovensko a Občianskou demokratickou stranou sa stanovilo, že pri obsadzovaní vedúcich funkcií na zastupiteľských úradoch, teda ide o funkciu veľvyslanca a zástupcu veľvyslanca, sa bude dodržiavať parita, konštatoval dnes Bohuslav Géci, riaditeľ tlačového odboru Úradu vlády Slovenskej republiky. Vláda Slovenskej republiky na svojom zasadnutí ďalej schválila koncepciu ďalšieho postupu privatizácie. Ministerstvo pre správu a privatizáciu národného majetku Slovenskej republiky nepríjme žiaden projekt, ktorý nebude majetkovo vysporiadaný a pokiaľ jeho zadlženosť bude natoľko hrozivá, že sa naň bude vzťahovať zákon o bankrote, povedal minister Ľubomír Dolgoš. Dochádza k zásadnému posunu pri váhach jednotlivých privatizačných metód.
Samozrejme, a priori nevylučujeme žiadnu, ale ťažisko sa presúva od neštandardnej metódy kuponovej privatizácie, ktorá doposiaľ bola dominantná, k štandardným metódám, a v rámci týchto štandardných metód budeme predovšetkým aplikovať princíp verejnej súťaže. Vláda Slovenskej republiky prerokovala aj správu z kontroly správnosti postupov pri príprave výstavby ľahkého metra v Bratislave. Skonštatovala, že na prípravu metra sa už vynaložilo viac ako 600 miliónov korún. O finančnom krytí stavby metra sa podpredseda vlády Roman Kováč vyjadril. Finančné krytie tej stavby je na troch subjektoch. Federálna vláda, tá už povedala, že nič nedá. Slovenská vláda, ktorá tie prostriedky nemá, a mesto, ktoré tie prostriedky nemá. Dokopy tá cena je 32 miliard, teraz aj s úrokmi, ktoré musíme zaplatiť, a ide iba o 7 kilometrov trasy, z ktorých 2/3 je nad zemou a vlastne len 1/3 je pod zemou. Dnes skončí možnosť objednávání akcií v rámci 3. kola první vlny kuponové privatizace. Minister pro správu a privatizaci národního majetku Slovenské republiky Lubomír Dolgoš dnes v rozhovoru, který poskytl deníku Práce, uvedl, že hlavním motivem rozdělení další vlny kuponové privatizace na českou a slovenskou bylo úsilí o to, aby kuponová privatizace mohla pokračovat bez ohledu na vývoj ve státoprávních vztazích. Navíc se z Čech začaly ozývat hlasy, které poukazovaly na jistý nepoměr v investování slovenských občanů v České republice a naopak, řekl minister Dolgoš. Ačkoliv ode dneška vstupuje v platnost vyhláška Ministerstva zdravotnictví České republiky o úhradě léčiv a prostředků zdravotní techniky, ve Slovenské republice se zatím situace nemění. Podle seznamu léků platného v České republice od 15. září budou přípravky nezbytné pro léčbu pacienta plně hrazeny Všeobecnou zdravotní pojišťovnou. Některé léky si pacienti uhradí částečně nebo úplně. Je třeba podotknout, že vzhledem k opožděné redakci a distribuce seznamu léků v něm chybí nejméně 500 přípravků nově registrovaných, tudíž tyto přípravky budou také plně hrazeny z kapes pacientů. Ministerstvo zdravotnictví Slovenské republiky přistoupí k podobnému systému úhrady léčiv až od 1. ledna příštího roku, spolu se zavedením úhrady léků zdravotní pojišťovnou. Veškeré náklady spojené s nerovnoměrným řešením úhrady léků jsou hrazeny z republikových rozpočtů. Kompletní návrh zásad České ústavy předala včera vládní komise Českému parlamentu. Většina poslanců se s vládním návrhem seznámila zatím jen zběžně, a proto se k němu odmítla vyjádřit. Na České národní radě se v podvečer sešli koaliční poslanci parlamentní komise, aby se vládním návrhem České ústavy zabývali. Návrh předpokládá dvoukomorový parlament, přičemž Senát by měl na rozdíl od původně plánovaných 100 členů pouze 75 s volebním obdobím 6 let. Poslanecká sněmovna by měla mít nadále 200 poslanců, kteří jsou voleni na 4 roky. Ústavní zákony se podle vládního návrhu schvalují nadpoloviční většinou v obou komorách. Pokud však Senát zákon odmítne, může poslanecká sněmovna prosadit jeho přijetí pouze tím, že se trvá na svém původním usnesení. Návrhy ostatních zákonů projednává jen poslanecká sněmovna. Během řady jednání parlamentní komise pro tvorbu České ústavy se ukázalo, že dvěma nejspornějšími body jsou otázka dvoukomorového parlamentu a z toho vyplývající funkce Senátu a samozřejmě otázka územně správního členění. Tam vládní komise do jisté míry nerespektovala usnesení, které vyplynulo z ústavní komise parlamentní, takže územně správní nebo územně samosprávní členění bude předmětem zase dalšího jednání. Jak dále uvedla poslankyně Rešová, postavení Senátu tak, jak ho určuje vládní návrh, mu neumožňuje plnit funkci jakési brzdy pro poslaneckou sněmovnu. A proto budou koaliční poslanci parlamentní komise žádat posílení jeho minimální funkce, kterou mu právě vládní návrh přisuzuje. Poslanec Tomáš Ježek, ODA, uvedl, že podle jeho názoru je potřeba zkvalitnit komunikaci mezi vládní a parlamentní komisí, aby bylo dosaženo kýženého výsledku, kvalitní demokratické ústavy. Ústava musí být výsledkem určitého společenského konsenzu, prohlásil místopředseda vlády České republiky Jan Kalvoda na svém dnešním setkání s poslaneckým klubem Levého bloku v České národní radě, když vládní návrh ústavy vysvětloval. Levý blok má zatím odlišný názor na územní uspořádání a také nesouhlasí s tím, aby budoucí český parlament byl dvoukomorový. Jsou ale i další rozpory, které si dnes Jan Kalvoda s poslanci vysvětlovali. Máme jednoznačnou představu o tom, že základní práva a svobody by měla být podle nás musí být zahrnuta do ústavy. Je to určitá, řekl bych, pro nás alfa omega. Jsou způsoby, kterými dát najevo, že zákonodárce se domníval, že by tato pasáž měla být opravdu morálně
politicky nezměnitelná. Jinak to už nebude ta táž ústava, která je teď dávána. To je motiv pro to, proč si někteří myslíme, že by Listina práv a svobod měla stát mimo ústavu jako samostatný ústavní zákon. Bosenská vláda změnila své rozhodnutí a vyšle v pátek do Ženevy na mírová jednání se zástupci dalších dvou znepřátelených stran, srbské a chorvatské, ministra zahraničních věcí Harise Silajdžiče. Oznámil to dnes mluvčí OSN Fred Eghardt. Mise Jugoslávské svazové republiky, tedy Srbska a Černé Hory, však svou účast v Ženevě zatím nepotvrdila. 12 hlasy z 15 schválila včera pozdě v noci Rada bezpečnosti Organizace spojených národů rezoluci, podstatně zvyšující počet příslušníků mírových sil světové organizace na území Bosny a Hercegoviny. Hlavním úkolem modrých baretů, či spíše modrých přilep, bude chránit v zemi zmítané válkou konvoje se zdravotnickou a potravinovou pomocí, určenou civilistům. 1500 vojáků OSN v Sarajevu dostane posilu téměř 6000 mužů. Nový sbor OSN bude složen výhradně z vojáků zemí západní Evropy a Kanady, které také zaplatí naprostou většinu nákladů. Nicméně stálí členové Rady bezpečnosti se zatím nedohodli na tom, jak konkrétně prosazovat zákaz vojenských letů nad Bosnou a Hercegovinou. Právě ten měl zabezpečit ochranu konvojů ze vzduchu. Lidé ve zničeném Sarajevu často čekají na bílé automobily s nápisem UN jako na svou jedinou záchranu. Podle pracovníků mezinárodní organizace hrozí v letošní zimě v Bosně smrt hladem více než 500 000 lidí. Poprvé od minulého týdne, kdy byla obdobná kolona napadena, vyjel dnes z Bělehradu do Sarajeva konvoj s humanitární pomocí. V samotné bosenské metropoli byl dnes ráno relativní klid. Přesto došlo v průběhu dne podle agentury Reuters k bojům na sarajevských předměstích. Střelba ze srbských pozic se snaží odříznout od města letiště kontrolované vojsky OSN. A právě letiště v Sarajevu považují pozorovatelé za místo, kde se budou nejtěžší boje teprve odehrávat. Pane ministře, jak budete reagovat na včerejší rezoluci Rady bezpečnosti OSN, která se týká posílení sborů v Bosně a Hercegovině? Pošlete naše vojáky do Jugoslávie? Hovoril jsem s panem premiérem Stráským, hovoril jsem s ministrem zahraničních věcí. Můj názor je taký, že v krajnom případě jsme schopni, jak to parlament odsouhlasí, že jsme schopni, a bylo by dobré, vyslať od nás například polnou chirurgickou nemocnicu. To nie je jednoduché, to je skoro 300 ľudí. Máme na to vyškolených ľudí, naši lekári sú naozaj kvalitní, chirurgie na vysokej úrovni, máme vybavenie, ale museli by sme aj trochu ešte dovybaviť, aby neboli tam najchudobnejší svojim vybavením, ale s tým, aby sme navrhovali nejaké jednotky bojujúce alebo doprovodné, s tým nemôžeme počítať. Ja si myslím, že by to nebolo vhodné a mám dojem, že ani naša verejnosť by to nepodporovala zatiaľ. Bonská vláda potvrdila u příležitosti návštěvy izraelského ministerského předsedy Rabína, že svým závazkům vůči Izraeli dostojí. Podle agentury DPA se však Bon k finanční podpoře během rozhovoru nezavázal. O míru na Blízkém východě jednal i francouzský ministr zahraničí Roland Dima se syrským prezidentem Hafizem Assadem. Francie byla o pomoc při řešení blízkovýchodních problémů požádána Izraelem i Sýrií. Hned první den rozhovoru o míru na Blízkém východě, které byly po desetidenní přestávce znovu zahájeny ve Washingtonu, předložil Izrael Sýrii osmistránkový dokument, ve kterém naznačuje svůj základní postoj i svá stanoviska k dalším jednáním o míru mezi oběma zeměmi. Vedoucí syrské delegace Muwafaq al-Alaf však označil tento dokument za naprosto nedostatečný, neboť v něm není ani zmínka o stažení izraelských vojsk z oblasti Golanských výšin, což Sýrie považuje za hlavní podmínku pro jednání o míru mezi oběma sousedy. Podle diplomatů na obou stranách nyní zůstává základní otázkou, o čem se bude jednat dříve. Izrael, jak zdůraznil i ministerský předseda Yitzhak Rabin, požaduje pro stažení svých vojsk mírové záruky ze strany Sýrie. Ta však o míru nehodlá jednat do té doby, dokud izraelští vojáci neodejdou z Golanských výšin.
Výrazem složitých vztahů mezi ruskými zemědělci a vládou v Moskvě se stal dnešní den rolnického protestu. Iniciátorkou celé akce je koordinační rada pracujících zemědělsko-průmyslového komplexu, tedy vesměs zastánců kolchozního a sovchozního zemědělství. K hlavním požadavkům ruského venkova patří 15% podíl zemědělského sektoru na čerpání národního důchodu, splacení dluhů státu vůči zemědělcům za léta 1990 a 91 a také zrušení nově zaváděné daně z přidané hodnoty u veškeré zemědělské produkce. V Moskvě se demonstranti sešli před budovou bývalého UVKSSS na Starém náměstí, kde dnes sídlí řada vládních institucí. Oprávněných i problematických nářků ruských rolníků využili tradiční opozičníci řady komunisticky zaměřených hnutí typu Pracujícího Ruska i kolportéři levičáckých a nacionalistických tiskovin. Dnes o 2 hodine v noci sa zakončil najdlhší poľský štrajk za posledné 3 roky. Presne 55 dní sa totiž dožadovali pracovníci automobilky FSM v Tychách, kde sa vyrába najnovší a najmenší model Fiata Cinquecento, zvýšenia miest na nereálnu hladinu. Hlavnú zásluhu na ukončení štrajku má katovický metropolita arcibiskup Damian Žimoň, ktorý umožnil ako sprostredkovateľ nájsť kompromis medzi štrajkujúcimi a vedením podniku. Už pozajtra sa v FSM opäť rozbehne výroba. Podnik nikoho neprepustí, teda ani tých, ktorí už mali výpovede, ale platy sa tiež nebudú zvyšovať na požadovanú úroveň. Takže štrajk nič nevyriešil, naopak podnik stál každý deň protestu $1 milión a na trhu chýba 10 000 vozidiel Cinquecento, ktoré kvôli odstaveným linkám nevyrobili. Místopředseda federální vlády Milan Čič považuje dohodu mezi národními radami za nejklidnější a z hlediska technického zvládnutí za nejméně náročnou formu zániku ČSFR. Uvedl to dnes v rozhovoru pro tiskovou kancelář Slovenské republiky. Za nešťastné rozhodnutí by Milan Čič považoval rozdělení Československé armády k 1. lednu 1993. Zdůvodnil to tím, že pokud někde vznikne velký problém s dělením majetku, pak to bude právě v armádě. Návrh vládního zákona o způsobu zániku federace je pro Československou sociální demokracii nepřijatelný a bude jej blokovat. Oznámili to dnes na tiskové konferenci její představitelé. Československá sociální demokracie i nadále trvá na jednokomorovém českém parlamentu, do kterého by byli poslanci voleni poměrným zastoupením. V příštích volbách chce tato strana být dominantní silou v levici, pravděpodobně stát se jejím lídrem. Poslanec federálního shromáždění Pavel Dostal se zmínil o interpelaci místopředsedy federální vlády Miroslava Macka. Jde o nějakou pouhou jaksi věc pana Macka. Podle mě jde jaksi o, kdybych to měl nazvat, ODS gate. Východisko z bludného kruhu budoucího státoprávního uspořádání vidí poslanec Miloš Zeman takto. Přemýšlejme o tom, zda například typ Československé unie založený na Maastrichtské dohodě by byl onou třetí variantou, která by pohnula věci dopředu. V pondělním Rudém právu se poslanec federálního shromáždění Pavel Dostal v rubrice Ring volný zmiňuje o existenci jakýchsi soupisů či seznamů nežádoucích osob, vytvořených na základě výsledků politických jednání mezi ODS a HZDS. Zeptali jsme se na to přímo pana poslance. Existují jména, podle mě, lidí, jejichž veřejná činnost je nežádoucí. A máte na to nějaké konkrétní důkazy? Jistě, já jsem neviděl žádnou černou listinu. Já tak usuzuji z toho, co se děje. A podle toho, co se děje, bych usuzoval, že takové soupisy lidí existují. Dnes se objevila informace, že ODS připravuje jakési seznamy lidí, které bude delegovat na významná místa. Já do takové informace nevím, to se zřejmě objevila v televizi, v ODS taková informace není. My naopak, když se nějaké místo řízením osudu uvolní a je třeba najít vhodného člověka, tak velmi pracně hledáme, protože chceme najít osobu politicky akceptovatelnou, osobu kvalifikovanou a já ze vlastní zkušenosti vím, jak je to složitý problém. Kdyby existovaly takové seznamy, tak ten problém by samozřejmě byl jiný, ale neexistují. Hospodářské výbory federálního shromáždění dnes odpoledne doporučili sněmovnám vyslovit souhlas s dohodami mezi Československem a Spojenými státy a Československem a Čínou o podpoře a ochraně investic. Tyto smlouvy byly podepsány koncem loňského roku.
Náměstek federálního ministra financí Vladimír Rudlovčák při projednávání obou návrhů zdůraznil, že Československo by při navazování ekonomických styků se světem mělo být maximálně pragmatické. Dodal, že ČSFR dodržuje své mezinárodní závazky týkající se embarga například proti Srbsku a Černé Hoře a Iráku. Tyto závazky však představují závažný a obtížně řešitelný ekonomický problém. Novým mamutím panelákovým sídliskám v Bratislave odzvonilo. Ako dnes informoval novinárov primátor mesta Peter Kresánek, dokončia sa rozostavané sídliská a potom sa už pôjde cestou zahusťovania architektonicky nápaditejšími stavbami. Podstatnou zmenou je, že v súčasnosti poľavil doterajší priam enormný tlak na sťahovanie sa do Bratislavy. Jednak tu poklesla ponuka pracovných príležitostí, jednak mnohí uprednostňujú súkromné podnikanie v menších sídlach. Boľavým miestom Bratislavy je rekonštrukcia starého mesta. Podľa primátora je to istá daň reštitúcia. Takmer celé ulice už patria pôvodným majiteľom, ktorí teraz zháňajú financie na obnovu. Len necelé 30 objektov patria mestu, ktoré rieši problém v spolupráci so zahraničným kapitálom. Konkrétne vo viedenských bankách po zrušení svetovej výstavy Expo zostal nakumulovaný kapitál. Konzorcium rakúskych bank prostredníctvom spoločnosti Revital časť z neho ponúklo až za zarážajúco výhodných podmienok práve na renováciu a rekonštrukciu. Už z toho vidno, že z podnikateľského hľadiska je Bratislava veľmi perspektívna. Pri nesplavnosti Dunaja od Palkovičova pre lode s hlbokým ponorom sa práve Bratislavský prístav stane hlavným prekladiskom pre potreby kanála Rín-Mohan-Dunaj. Navyše, podnikateľská konkurencia je v Bratislave stále nižšia ako vo Viedni, a tak podnikateľov neodrádza ani cena stavebných pozemkov, ktorá sa v strede mesta vyšplhala na 30 000 korún za meter štvorcový. Raritou je 55 000 korún za meter štvorcový. Darmo v podnikaní rozhoduje aj prestížná poloha. Na otázku, kedy sa vysťahuje Vasil Biľak zo svojej vily, sme dostali nasledujúcu odpoveď. Bol tam trošku problém, že nemáme byt tej veľkosti, ktorý počtu osôb zodpovedá, ale myslím si, že tam nemusíme byť až taký striktný, že ak tam bude tá jedna izba navyše, aspoň sa to nebude chápať ako nejaký revanš. My tento objekt potom, keďže je v takej štvrti, ktorá má teda hlavne svoje snáď diplomatické ambície, chceme to ponúknuť britskému zastupiteľstvu, či už to teda bude konzulát, alebo snáď potom nejaké veľvyslanectvo. Německo je podle statistik největším exportérem odpadků v Evropě. Jen v roce 1990 vyvezlo do zemí západní Evropy 552 tisíc tun toxického odpadu a 557 tisíc tun odpadu domovního. Představitelé spolkového ministerstva životního prostředí jsou přesvědčeni, že nelegální vývoz odpadového materiálu do rozvojových zemí a zemí východní Evropy byl ještě mnohem vyšší. Proto včera ministr životního prostředí Klaus Töpfer prohlásil, že nadále nebude udělovat vývozní povolení na export odpadu, vyjma již existujících smluv s Francií, Belgii a Nizozemskem. Podniky budou muset navíc prokazovat, jak se svým odpadem naložili. V době, kdy včera na toto téma všichni ministři životního prostředí jednotlivých spolkových zemí jednali, stál na naší hranici s Německem kamion s jedovatými pesticidy, které byly z Německa vyvezeny do Rumunska. O jeho přepravu zpátky se postarali aktivisté hnutí Greenpeace. Ve včerejší informaci v Událostech a komentářích o kamionu s nákladem jedovatých látek, který nechtějí němečtí celníci pustit na území Spolkové republiky, chyběla informace, na kterém hraničním přechodu se nebezpečná zásilka nachází. Nečekali jsme, že zjištění tohoto údaje bude tak složité a že za půl dne nedostaneme zásadní informaci. Původní odpověď ze všech hraničních přechodů do Spolkové republiky Německo byla negativní. Informován nebyl ani jeden požární útvar nebo odbor životního prostředí. Teprve poledne nám vzkázal náměstek ředitele celnice v Chebu, že kamion stojí na území Spolkové republiky Německo v Šembergu a případ projednávají německé úřady. Přesto ale přednost okresního úřadu v Chebu Otakar Míka celou záležitost přešetřil a jen díky jeho iniciativě jsme se dozvěděli, že kamion s nákladem jedu opustil naše území ve 14.30, aby odvezl celou zásilku do skladiště toxických odpadů. Na celém případu překvapuje publicita a pozornost na německé straně a naopak laxní přístup ze strany našich orgánů, neboť kamion u nás projel bez problému několik set kilometrů z Rusovců až do Chebu. Pojďme ještě jednou do zahraničí. Před chvílí vydala ČSTK následující zprávu. Čína informovala Spojené státy, že bude bojkotovat mnohostranné rozhovory o kontrole zbrojení na Blízkém východě, které mají být zahájeny dnes v Moskvě. Oznámilo to Ministerstvo zahraničí Spojených států.
Peking odůvodnil tento svůj překvapivý krok rozhodnutím prezidenta George Bushe prodat 150 stíhacích bombardérů F-15 Tchaj-wanu, což Číně údajně znemožňuje podílet se na úsilí o kontrolu zbrojení. Dnešní den byl pro posádky vesmírných lodí, které se nacházejí na oběžných drahách, více než úspěšný. Posádka amerického raketoplánu po včerejším odstranění závady na netěsném vodovodním potrubí obnovila provádění plánovaných vědeckých pokusů. Hned z počátku dosáhli vědci na palubě Endeavouru historického úspěchu, když se jim podařilo oplodnit na oběžné dráze žabí vajíčka. Posádka ruské stanice Mir podnikla dnes další výstup do otevřeného prostoru. Přesměrování antény a oprava slunečních panelů se obešly bez problémů. Dnešní deník končí, děkuji vám za pozornost a zítra se těším na shledanou.